Naším dnešním hostem je Jiří Snížek, radní Středočeského kraje pro regionální rozvoj a územní plánování. Dobrý den, pane Dobrý radní. Den. Pane radní, vy máte na stole třetí aktualizaci zásad územního rozvoje. Ta řeší přepojku dálnic D7, D8, řeší také železnici na Benešovsku nebo do Benešova. Ano. Tak jak jste daleko s tím plánováním? My jsme v červnu tuhle aktualizaci schválili, teď se čeká, až to projekta nakreslí, až bude to vydání do úplné znění, takže to bude platit. Ale my třeba tu propojku D7 a D8 máme v programovém prohlášení, takže tam se snažíme, a je to naše stavba Středočeského kraje, takže tam se snažíme, aby ty kroky šly co nejrychleji. Ale co se týče té železnice do Benešova, což by byla udržitelná doprava, to region potřebuje, tak to má Správa železnic v plánu stavět až za 20 let. My jsme teď jenom v úvozovkách jenom zadefinovali ten koridor v území, to znamená v tom velmi jako žádaném území ten koridor je zanesený a nemůže se tam stavět nic dalšího než právě ta železnice a to je právě pro rozvoj regionu důležité. Tak D7, D8, jenom pojďme ty časové horizonty nějak ujasnit divákům. Jak... Tak my jsme se v programovém prohlášení zavázali, že začneme stavět v roce 25. Nicméně proběhlo tam nějaké odvolání, nějaké vyhodnocení vlivu na životní prostředí. Jsou tam dva spolky ve velkých přílepech, které to jako dobře blokují, daří se jim to. Takže my musíme jít v tom procesu dál a pravděpodobně ten rok 25, že by se koplo do země, se nepodaří, ale tohle je důležitá podmínka pro to, aby se začalo stavět. Ono je to podmíněné, není to jenom obchvat Kralup nad Vltavou, ale je to i obchvat Velkých Přílep. Na to navazuje další naše aktualizace zásad, která je v běhu, tak aby právě lidé se dostali z Roztok u Prahy a přes ty Velké Přílepy, aby zkrátka těch lidí se ta doprava transitní dotkla co nejméně, takže proto se to má zprovoznit všechno najedno. A ta kopaná mezi krajem a všemi odpůrci, tam může přece zabrat docela dost času, nebo jak to vy vidíte teď aktuálně? Může, ale teď my, když jsme to vydali, ty zásady, tak tedy lidé mají rok na to, aby je nějak napadli třeba u soudu, ale to rozhodnutí Středočeského zastupitelstva to padlo a je důležité říct, že na tu aktualizaci třetí se čekalo 7 let, na ní se pracovalo 7 let, takže je to velký kus práce, co úřad odvedl a vyjednávání se všemi dotčenými orgány, takže to nebyly jenom tyhle dvě velké stavby, ale byly to další desítky staveb, jako je třeba obchvat Hořovic, nebo příprava obchvatů na Zevon v Mělnice a nebo Libická spojka železniční. Velká aktualizace. K tomu Benešovsku, k té železniční trati, jenom jste říkal tedy 20 let, i přesto pojďme jenom zmínit nějaké zásadní důležité výhody, které to tedy do regionu přinese, taková železnice. Tak ta vize, že budeme mít středočeská města propojená dvojkolejnou elektrifikovanou železnicí, to je vize, která je udržitelná, která dovede dopravit mnoho lidí tam, kam potřebuje, například do Prahy, ale nebo i mezi těmi regionálními centry. Takže proto je pro nás to důležité. Když se bavíme třeba o dálnici D3, tak ta pomůže jenom 2% těch, co dojíždějí do Prahy a pak stejně skončí na tom pražském okruhu. Ale když se bavíme o železnici, pro níž jsme teď koridor vymezili, tak ta její kapacita je ohromná. Vlaky se dají řetězit za sebe, dají se zkracovat intervaly, takže to je něco, jak bychom chtěli lidi do Prahy a po Středočeském kraji dopravovat. A ten horizont je ten, že také tam jsou protesty, lidé nechtějí ve Velkých Popovicích, aby ta železnice protnula Přírodní park Velkopopovicko a proto tedy jednáme se Správou železnic, jestli ještě neexistuje nějaká jiná varianta, tlačí na ně, aby vznikla studie proveditelnosti podobně jako vysokorychlostních tratí, aby jsme si byli jisti, aby jsme tu přírodu tam ve Velkých Popovicích teda neničili nějak, když by existovala jiná lepší varianta. Vy jste zmínil ty takzvané vrtky, tedy vysokorychlostní tratě. To je další téma, které prostě je vysoce aktuální pro Českou republiku. Nicméně také má mnoho odpůrců. Jak se Středočeskému kraji daří vlastně s něma nějak moderovat tu debatu, protože je podstatná. Vy osobně vím, že jste vyjížděl někde mezi lidi vysvětlovat ty procesy. Tak jaká je aktuální situace? Je naplánována určitě X tras. Z hlediska územního plánování. My jsme schválili také v červnu 10. aktualizaci zásad územního rozvoje. Ta mírně upravovala to vedení trati na Ústí nad Labem.
A nyní tedy po veřejném projednání ta hlavní velká trať, která spojí tedy Prahu a Brno a má víc velké části po území Středočeského kraje, tam se musí dohodnout ministerstvo dopravy a ministerstvo životního prostředí. Kdyby se nedohodli, rozhodne vláda, to uvidíme, každopádně krajský úřad na tom teď pracuje a jsou to ty horizonty, jak známe z médií. Můžeme si říct, že do 10 let by se mělo začít na všech těch tratích stavět a ta první trať, pro kterou už máme koridor vymezenou, ta zkušební, ta do Poříčan, tak ta by se měla stavět v rámci jednotek let, by se už mělo začít stavět. No kolem Prahy platí, že tam už ty kapacity jsou fakt úplně na drans, že? Tam už je to ano, přeplněno, ano, dá se ano, říct teď momentálně. Ano, takže jak na silnicích, tak na železnicích. Další téma je hospodářské sociálně ohrožená území Středočeské kraje. Pojďme si nejdříve prosím říct, která to jsou, o čem se tu bavíme. No, tak je to novinka ve Středočeském kraji, je to něco, co já a moji kolegové jsme zanesli do strategie rozvoje kraje, protože z celostátního hlediska my jako Středočeský kraj nejsme hospodářsky a sociálně ohrožení, tak to definuje strategie rozvoje České republiky. Nicméně i ve Středočeském kraji jsou velké meziregionální a meziobecní rozdíly. Typicky jde o to, že ta pražská oblast a mladoboleslavská roste velmi rychle, životní úroveň se tam zvětšuje, lidé tam chtějí stavět, ale ty ostatní oblasti, jako je třeba Čáslavsko nebo Rakovnicko, neroste tak rychle, ale neznamená, že by to upadalo v tom celostátním měřítku. A naší ambicí tedy je právě udělat ta území, jako je Čáslavsko nebo Rakovnicko, atraktivnější, to znamená rozběhnout tam ten průmysl, to podnikání, to hospodářství, aby jsme trošku zpomalili ten trend toho stěhování lidí na Prahu a na Mladou Boleslav. Tak jak ta pomoc tedy bude konkrétně vypadat to Středočeské kraje? My teď už v jednom roce to běželo, to znamená v tom roce 23 a bude to pokračovat v roce 24 a to je právě podpora té podnikavosti, aby se tam nastartoval nějaký podnikatelský duch, aby lidé více si zakládali živnosti, aby poskytovali služby, aby se nebáli třeba na částečný úvazek si tu živnost založit, aby se tam to hospodářství nastartovalo právě v těch okresních městech. Zatím jsme se soustředili na okresní města a teď půjdeme na ty obce s pověřeným obecním úřadem, kde máme ambici uspořádat nějaké přednášky pro ženy, aby vstupovaly do IT, ale je to jen jedna z možností. Vždycky bude záviset na debatě s vedením té dané obce nebo města. Ať toho stihneme víc. Ještě mateřské školy a základní školy. Vy jste říkal, tam, kde je ten velký rozvoj, tam pravděpodobně je obrovský tlak a přetlak v mateřských školách a základních. Ano. Pojďme si nejdříve říct, kde jsou největší momentálně problémy, kde to hoří, kde je kritická situace. Jsou tady dva trendy. Jeden je ten, že do Středočeského kraje se přistěhuje těch 15 000 lidí ročně. Do Prahy taky tak, takže to je stěhování do těch polů růstu, ale druhý trend, který je zřejmý, je ten, že lidé se i stěhují a stahují do těch okresních měst. To znamená, tím, jak jsou lidé bohatší, tak si můžou dovolit auto, pracují ve městech a tam vozí ty děti a tam je ta poptávka potom. My víme, že je poptávka po 10 000 místech předškolním vzdělávání. To jsou třeba mateřské školy nebo dětské skupiny. Takže ministerstvo průmyslu a obchodu to podporuje i investice, i provoz a my bychom rádi ještě odhalovali ty překážky, kde to tedy vázne, proč těch 10 000 míst nemáme, když je tady taková velká podpora z Evropské unie i z MPSV. Tak já jenom jsem si zaznamenal Beroun, Kladno, Černošice, Brandýs, Boleslav, Říčany, to jsou ta místa, kde už volají potom, že tedy děti není kam dávat. Kolik peněz, protože vy rozjíždíte i na pomoc nějaké dotační programy, myslím, že dva jsou. Kolik peněz vy jste schopni tedy na to uvolnit? No, tak teď, na tu podporu, protože u těch menších si oni nemůžou sáhnout na státní dotace, si to chápu správně, u těch menších projektů ne, to je jako dotační politika, to má na starosti můj kolega Kašpar z Rady kraje a teď budeme v následujícím zastupitelstvu dávat 74 milionů jako spolufinancování těchto projektů. Nicméně já, to, co mi dala rada za úkol, nebo na čem jsme se dohodli, já pracuji na změně stavebního zákona,
zákona a změně zákona o místních poplatcích tak, aby právě ti lidé, kteří se k nám přistěhují nebo kteří si zhodnotí zemědělský pozemek na zastavitelný, aby se podíleli na té výstavbě té veřejné infrastruktury, jako jsou školy, kanalizace a vodovody. Zkrátka to, co ta nová výstavba takže, vyvolá. Takže vy to tady máte stavět, podílet se. Dobře. No. Tak ještě pojďme prosím jenom líznout digitální technická mapa. Vysvětlete prosím, o co jde. Rád, je to pořád takové tajemství pro lidi. Je to to, že veškerá dopravní a technická infrastruktura i základní prostorová situace bude zanesena v mapě, která bude veřejně přístupná a bude to znamenat to, že když vy někde budete chtít stavět, tak se kouknete do té mapy a uvidíte, jestli pod vámi třeba nevede ropovod, družba nebo nějaké optické kabely, což by mohlo zkomplikovat vaší výstavbu a mělo by to i pomáhat úředníkům na stavebních úřadech, aby mohli oslovovat právě ty vlastníky té infrastruktury. Takže my teď pracujeme na tom. Jste v přípravě teď. Ano, my teď pracujeme, my máme ten projekt společně s Prahou, máme 3 datová centra, která propojujeme, vytváříme na to informační systém, do kterého budou propadávat ta data, která tam od 1.7.2024 budou muset ti stavebníci, co si budou stavět třeba rodinný dům, nahrávat. Ale pro toho koncového uživatele, který tam něco musí nahrát, se mnoho nezmění. Ono i teď musíte tu svoji stavbu zanést do katastrální mapy, na to si najímáte geodeta. Takže není to práce a byrokracie navíc. Potom ten geodet to zaměří jenom v té přesnosti té digitální mapy a nahraje to tam a vy to jenom dáte doklad o tom na stavební úřad. Kdy bude hotovo? Kdy ta mapa bude? Ta mapa musí být podle zákona stavebního od 1.7.2024, ale to neznamená, že tam budou všechna data. My víme, že třeba Karlovarský nebo Zlínský kraj nebo ta Praha jsou už dál, ty měli více peněz, měřili to, jsou to postiženější regiony a my jsme největší kraj, takže nám to bude ještě trvat dlouho. Spustíte a budete dopracovávat. Teď ten projekt zmapuje data za 300 milionů, ale pořád se pohybujeme v miliardových částkách, takže my sami jako kraj na to mít peníze nebudeme, budou třeba se muset podílet obce nebo budeme čekat na další dotační program Evropské unie. Děkuji, že jste za námi přišel. Díky moc. A s vámi se těším na viděnou zase příště.